Dnes prozkoumáme jeden z největších paradoxů lidských dějin. Jak je možné, že lidé, kteří žili v bídě bez lékařů, bez posiloven a bez jakýchkoliv znalostí anatomie, měli těla silnější a odolnější než drtivá většina lidí žijících v pohodlí 21. století? V tomto videu se ponoříme do každodenního života středověkých rolníků a zjistíme, proč bolesti zad, které dnes postihují stovky milionů lidí po celém světě, mezi nimi prakticky neexistovaly. Než budeme pokračovat, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu pro další dokumentární příběhy, jako je tento. Představte si obyčejné ráno ve středověké Evropě. Obloha je stále temná, zabarvená jen bledým pruhem na východním obzoru. Vzduch je chladný, řezavý a ticho úsvitu přerušuje jen vzdálené kokrhání kohouta. Uvnitř domu s proutěnými stěnami omazanými hlínou a doškovou střechou se z tenkého slamníku rozprostřeného na udusané hliněné podlaze zvedá postava. Neexistuje žádná pružinová matrace, žádný pěnový polštář, žádný budík. Tělo tohoto muže se řídí jinými hodinami, stejnými, které ovládají východ a západ slunce. Je to rolník, jeden z milionů lidských bytostí, které mezi 9. a 15. stoletím tvořily drtivou většinu evropské populace. Historické odhady naznačují, že rolníci představovali 80 až 90% všech lidí žijících v tomto období na kontinentu. Byli neviditelným základem, na němž stála celá feudální struktura. Sytili šlechtu, zásobovali kláštery, stavěli cesty a udržovali soukolí středověké civilizace v chodu. A to vše dělali vlastníma rukama, vlastními zády, vlastním tělem. Tento muž, který právě vstal ze země, to neví, ale za několik hodin bude mít v nohách kilometry chůze, nazvedá desítky kilogramů, 100krát otočí trupem a setrvá v dřepu po dobu, která by přiměla každého moderního návštěvníka posilovny to vzdát. A přesto pravděpodobně nikdy nepocítí onu chronickou bolest v bedrech, která dnes každoročně přivádí miliony lidí do lékařských ordinací. Otázka, která nás v tomto pátrání vede, je zdánlivě jednoduchá, ale její důsledky jsou hluboké. Proč tento muž, který žil v podmínkách, jež bychom považovali za ubohé, měl tak mimořádně funkční tělo? A proč my, se všemi našimi znalostmi, technologií a pohodlím, jsme ztratili něco tak zásadního? Abychom mohli začít odpovídat, musíme nejprve pochopit, jak vypadal den tohoto rolníka od okamžiku, kdy otevřel oči. Cesta začínala ještě před úsvitem. Neexistovala hromadná doprava, nebyly k dispozici povozy pro každého, pro obyčejného člověka nebyly koně. Kůň byl cenným majetkem, vyhrazeným pro válku, přepravu šlechty nebo v nejlepším případě pro tahání těžkého pluhu na panských polích. Pro běžného rolníka byl jediným dopravním prostředkem ten nejstarší a nejzákladnější ze všech, vlastní nohy. A tak dříve, než začal jakoukoliv práci, musel kráčet. Vzdálenost mezi jeho domovem a pásy půdy, které obdělával, se mohla lišit, ale bylo běžné ujít několik kilometrů jen proto, aby se dostal na pracoviště. Terén nebyl zpevněný, nebyl rovný, nebyl předvídatelný. Byly to stezky z udusané hlíny, které se vinuly přes kopce, křižovaly potoky a obcházely lesy. Každý krok vyžadoval od těla řadu automatických úprav, které šly daleko nad rámec prostého kladení jedné nohy před druhou. Při chůzi po nerovném terénu lidské tělo aktivuje komplexní síť stabilizačních svalů. Kotníky se ohýbají a přizpůsobují každé nerovnosti půdy. Kolena tlumí nárazy malých klesání a stoupání. Boky se pohybují v několika rovinách, aby udrželi rovnováhu. A hluboké svalstvo trupu, to, co moderní specialisté nazývají core, střed těla, neustále pracuje na stabilizaci páteře. Tato každodenní chůze tedy fungovala jako druh kompletního zahřátí, které připravovalo všechny svalové skupiny na těžkou práci, jež měla následovat. Bylo to zahřátí, které nemusel předepisovat žádný osobní trenér, protože ho vynucovala samotná geografie. A byl tu ještě jeden detail, který činil tuto chůzi z biomechanického hlediska ještě významnější. Většinu času rolník chodil bos nebo v extrémně jednoduché obuvi.
Středověké boty nižších vrstev, pokud existovaly, byly rudimentární kusy měkké kůže, bez podpatku, bez odpružení, bez podpory klenby. Byly o málo víc než ochranou proti ostrým kamenům a trnům. Tato absence sofistikované obuvy, která se na první pohled zdá být nevýhodou, měla pozoruhodný fyziologický důsledek. Když lidské chodidlo přijde do přímého kontaktu se zemí nebo s obuví, která nabízí minimální zásah, funguje přesně tak, jak bylo navrženo během milionů let evoluce. Prsty se při každém kroku rozprostřou a uchopí zem, aby zajistili stabilitu. Vnitřní svaly chodidla, více než 20 malých svalů, které v moderní obuvi obvykle zakrňují, jsou neustále aktivovány. Plantární fascie se rytmicky natahuje a stahuje. A co je nejdůležitější, nervová zakončení na plosce nohy posílají do mozku neustálý příval informací o textuře, sklonu a pevnosti terénu. Tato senzorická zpětná vazba umožňuje centrálnímu nervovému systému provádět posturální mikroúpravy v reálném čase a udržovat celé tělo v dynamickém souladu. Porovnejte to s tím, co se děje uvnitř moderní boty. Většina konvenční obuvy má určitý stupeň zvýšení paty, který vrhá váhu těla dopředu, mění úhel pánve a přetěžuje bederní oblast. Chodidlo, uvězněné v tuhé struktuře, se nemůže rozprostřít, nemůže se zachytit, nemůže cítit. Vnitřní svaly atrofují z nedostatku používání a mozek, zbavený přesných senzorických informací, postupně ztrácí schopnost koordinovat jemné posturální úpravy, které chrání páteř. Středověký rolník, aniž by o tom cokoliv věděl, prostě žil s volnými chodidly. A jeho nohy mu to oplácely tím, že udržovali celé tělo v rovnováze již od základů. Chůze však byla jen začátek. Když rolník dorazil na pole, začala skutečná práce. A právě v této práci se jeho tělo den za dnem, sezónu za sezónou, měnilo v něco, na co by se moderní vědci dívali s obdivem. Abychom pochopili fyzický dopad středověké zemědělské práce, musíme nejprve pochopit její nástroje. Protože středověké nástroje byly podle dnešních měřítek mimořádně neefektivní. A tato neefektivita byla paradoxně klíčem k budování výjimečně silných těl. Vezměme si jako příklad pluh, snad nejsymboličtější nástroj středověkého zemědělství. První pluhy používané v Evropě, známé jako dřevěná rádla, byly o málo víc než špičatý kus dřeva, který škrábal povrch půdy. Neobraceli zemi, jen ji rýhovali. Aby toto rudimentární rádlo proniklo do půdy v minimálně dostatečné hloubce, musel oráč vyvinout značnou sílu směrem dolů s využitím váhy vlastního těla. To znamenalo udržovat trup nakloněný dopředu, paže natažené, břicho zatažené a nohy pevně zapřené do země, přičemž tlačil vší silou z boků. Když rádlo narazilo na kořen nebo kámen, náraz se přenesl přímo do paží a trupu oráče, což vyžadovalo explozivní svalovou reakci k udržení kontroly. Každý průchod polem byl cvičením pro celé tělo a celé pole muselo být zoráno, řádek po řádku, metr po metru. S postupem staletí, zejména od 10. století, se více rozšířil těžký pluh s odhrnovačkou, který umožňoval efektivnější obracení země. Ale ani tento technologický pokrok výrazně nesnížil fyzickou náročnost. Těžký pluh vyžadoval k tažení spřežení 6 až 8 volů a rolník, který ho vedl, ho musel ovládat silou a přesností, neustále upravovat hloubku a směr. Byla to práce, která vyžadovala nejen hrubou sílu, ale i jemnou motorickou koordinaci, svalovou vytrvalost a vytříbené vnímání terénu. A pluh byl jen jedním z nástrojů. Kosa používaná k sečení obilovin jako pšenice, ječmen a žito vyžadovala zcela jiný druh úsilí. S kosou s dlouhou násadou, používanou na rozlehlejších polích, se manipulovalo širokým rotačním pohybem. Ženec se rozkročil, otočil trup z boků a švihl čepelí v širokém oblouku, přičemž stébla sekal těsně u země. Tento pohyb, opakovaný 1000krát během dne, sklizně hluboce aktivoval šikmé břišní svaly, vzpřimovače páteře, ramenní svaly a veškeré rotační svalstvo trupu. Byl to pohyb, který vyžadoval techniku,
Špatně provedená rotace mohla vést k nepřesnému řezu, plýtvání drahocenným zrnem nebo hůře k poranění páteře, které by pracovníka vyřadilo z pole v plné sezóně sklizně. Nutnost provádět tento pohyb správně a efektivně, opakovaně po celé hodiny, vytvářela druh mimovolného tréninku, který hluboce a vyváženě posiloval svalstvo. Menší SSRP se používal pro jemnější práci, jako byla sklizeň obilí na menších plochách. Vyžadoval, aby se rolník ohnul nebo dřepl blízko k zemi, jednou rukou držel stébla a druhou je odřezával. Tato pozice, udržovaná hodiny, intenzivně zatěžovala svaly nohou, ohybače kyčlí a veškeré stabilizační svalstvo páteře ve flexi. Motika, používaná k pletí a přípravě záhonů, vyžadovala pohyb zvedání a úderu, který kombinoval extenzi kyčlí, flexi trupu a sílu úchopu. Cép, používaný k mlácení obilí po sklizni, byl druh kloubové hole, kterou rolník švihal nad hlavou a nechal ji silou dopadnout na snopy pšenice rozprostřené na zemi. Tento pohyb mobilizoval ramena, paže, trup i nohy v kompletním kinetickém řetězci. Každý nástroj tedy vyžadoval jiný pohybový vzorec. A každý pohybový vzorec aktivoval jinou sadu svalů. Výsledkem bylo, že během pracovního dne na poli rolník využíval prakticky všechny svalové skupiny těla v několika rovinách pohybu s různou zátěží a v různých rozsazích. Byl to, aniž by to kdy kdokoliv plánoval, program funkčního tréninku celého těla. Práce na poli však nebyla v průběhu roku jednotná. Měnila se s ročními obdobími a tato sezónní změna vnášela další proměnou, která byla z pohledu vědy o cvičení mimořádně prospěšná. Na jaře byla hlavní prací orba a setí. To znamenalo celé dny tlačení pluhu, chůzy v přímé linii, využívání síly nohou a boků k udržení čepele v půdě. V létě se pozornost přesunula k sečení. Dominovaly rotační pohyby trupu a hlavní roli přebíraly šikmé a rotační svaly. Na podzim vyžadovala sklizeň hodiny v pozicích v dřepu, práci blízko země s opakovanými pohyby flexe a extenze. A v zimě, kdy pole odpočívala pod sněhem nebo mrazem, se práce obracela k úkolům, jako bylo štípání dřeva, opravy nástrojů, opravy plotů a stavba nebo údržba budov. Například štípání dřeva vyžadovalo explozivní pohyb zvedání a spouštění sekery, kombinující extenzi kyčlí, flexi trupu a mocnou kontrakci svalů středu těla k přenosu síly celého těla do čepele v okamžiku nárazu. Tato sezónní variace znamenala, že žádná svalová skupina nebyla chronicky přetěžována. Zatímco jedna sada svalů byla intenzivně vytížena během jedné sezóny, jiné odpočívaly a regenerovaly se. Když se sezóna změnila, svaly, které odpočívaly, převzaly hlavní zátěž a ty, které pracovaly intenzivně, přešly do vedlejší role. Toto přirozené střídání předcházelo jednomu z hlavních faktorů, které vedou ke zraněním v moderním světě. Opakovanému stresu. Když člověk provádí stejný pohyb ve stejné pozici se stejnou zátěží, den za dnem, měsíc za měsícem, tkáně zapojené do tohoto pohybu trpí kumulativními mikrotraumaty, která se nakonec projeví jako chronická bolest, tendinitida nebo poškození kloubů. Středověký rolník, nucen přírodou neustále obměňovat své pohyby, neúmyslně dodržoval jeden z nejzákladnějších principů moderního fyzického tréninku – periodizaci. Myšlenku, že tělo potřebuje rozmanitost a cykly zátěže a regenerace, aby se vyvíjelo vyváženě a zdravě. To, co dnes elitní trenéři předepisují jako program křížového tréninku, cross-training, byl prostě zemědělský kalendář muže, který nikdy neslyšel slovo cvičení. A celkový objem práce byl ohromující. Během období sklizně, která mohla trvat několik týdnů, se pracovní den prodlužoval na 14 i více hodin. Rolník se probouzel před sluncem a končil, až když mu přirozené světlo nedovolilo vidět. Denní energetický výdej během těchto období byl kolosální. Odhady založené na studiích předindustriálních zemědělských populací naznačují, že pracovník při intenzivní sklizni mohl spálit více než 4500 kalorií denně. Pro představu o tomto čísle
Je to stejná úroveň energetického výdeje, jaká se pozoruje u profesionálních sportovců během vrcholných soutěží. Rozdíl je v tom, že sportovec trénuje a soutěží v plánovaných cyklech, s obdobími odpočinku, regenerace a adekvátní nutriční podpory. Rolník tak prostě žil, den za dnem, se stravou založenou na obilných kaších, tmavém chlebu, zelenině ze zahrádky a v nejlepším případě troše sýra nebo mléka. Fyziologickým výsledkem této rutiny bylo vybudování velmi specifického druhu síly. Nebyla to objemná a specializovaná síla moderního kulturisty ani výbušná síla sprintera. Bylo to to, co sportovní vědci nazývají funkční silou. Schopnost generovat a udržet úsilí v mnoha směrech po dlouhou dobu s využitím těla jako integrovaného celku. Svaly rolníka se nevyvíjely izolovaně, jako když někdo cvičí bicepsový zdvih na stroji v posilovně. Vyvíjely se v řetězcích, protože skutečná práce vyžaduje, aby svaly fungovaly společně. Když rolník zvedal pytel zrna ze země, nepracovaly jen jeho paže. Jeho chodidla se zaklesla do země, aby vytvořila stabilní základnu. Jeho kotníky a kolena se ohnuly, aby umožnili dřep. Jeho boky generovaly hlavní sílu zdvihu. Jeho břicho a záda se současně stáhly, aby vytvořili tuhý ochranný válec kolem páteře a jeho paže a ramena přenášely tuto kolektivní sílu na zvedaný předmět. Každý článek tohoto řetězce byl tak silný, jak bylo potřeba, protože každý článek byl neustále využíván. A právě při tomto zvedání břemen se odhaloval další fascinující aspekt. Technika, kterou rolník používal k zvedání těžkých předmětů, byla v mnoha případech pozoruhodně podobná tomu, co se dnes vyučuje jako mrtvý tah v posilovnách a centrech funkčního tréninku. Nikoli proto, že by rolníka tuto techniku někdo naučil, ale proto, že ji vynucovala fyzika a pud sebezáchovy. Když potřebujete zvednout velmi těžký předmět ze země, lidské tělo instinktivně tíhne k přijetí mechanicky nejvýhodnější pozice. Hluboký dřep, rovná záda, břemeno blízko těla, síla generovaná nohama a boky. Jakákoliv odchylka od této pozice, jako je zakulacení zad nebo oddálení břemene od těla, vede k neúměrnému tlaku na meziobratlové ploténky a bederní vazy. A pro rolníka nebylo zranění zad nepříjemností, která by vyústila v několik dní odpočinku a sezení na fyzioterapii. Byla to katastrofa. Znamenalo to nemožnost pracovat, sklízet, nasytit rodinu. V naturálním hospodářství, kde neexistovala sociální síť, kde nebylo zdravotní pojištění, kde nebyl nikdo, kdo by nahradil neschopného pracovníka, mohlo vážné zranění doslova znamenat hladomor. Tlak na přežití tedy fungoval jako nejpřísnější z trenérů, učil správnou techniku nikoli instrukcí, ale následkem. Existovaly také úkoly, které nezahrnovaly přímo pole, ale byly z fyzického hlediska stejně náročné. Například získávání vody byla každodenní práce, která vyžadovala značné úsilí. Většina rolnických domů neměla vlastní studnu. Vodu bylo nutné nosit z pramene, řeky nebo obecní studny, často vzdálené stovky metrů. Rolník, nebo častěji ženy a děti z rodiny, kráčeli k vodnímu zdroji, plnili vědra nebo keramické džbány a nosili je zpět domů. V mnoha oblastech se používalo dřevěné vahadlo přes ramena s vědrem zavěšeným na každém konci. Toto vahadlo rozkládalo zátěž relativně symetricky, ale vyžadovalo, aby nosič během celé cesty zpět udržoval vzpřímený a vyvážený postoj. Naklonění na jednu nebo druhou stranu vedlo k vylití vody, která byla příliš drahocenným zdrojem, než aby se jí plýtvalo. Toto nošení vody bylo v praxi cvičením na stabilizaci středu těla, posílení ramen a posturální koordinaci, které se opakovalo každý den, někdy i vícekrát denně. Příprava jídla byla dalším zdrojem neustálého fyzického úsilí. Sklizené. Zrno muselo být přeměněno na mouku, než mohlo být použito k výrobě chleba, základu rolnické stravy. K tomu se používal ruční žernov, pár těžkých kamenů, mezi něž se zrno vkládalo a mlelo rotací horního kamene. Otáčení žernovu vyžadovalo trvalé úsilí paží, ramen a trupu.
Byla to opakující se a namáhavá práce, která však neustále posilovala svalstvo horních končetin a pletence ramenního. Než se panské mlýny staly běžnějšími a než byli rolníci feudálem nuceni používat výhradně panský mlýn, za poplatek bylo domácí mletí každodenním úkolem, který spotřeboval hodiny. Sběr dřeva byl další nezbytnou činností. Bez dřeva nebyl oheň, bez ohně nebylo vaření jídla, nebylo vytápění v chladných měsících, nebylo světlo po západu slunce. Rolník nebo členové jeho rodiny museli chodit do lesních oblastí, sbírat větve, klestí a pokud to feudál dovolil, kácet kmeny. Dřevo se pak nosilo domů, často v náručí, na zádech nebo ve svázaných otepích vyvážených na ramenech. Po přepravě muselo být tlustší dřevo rozštípáno sekerou. Tento akt štípání dřeva, tak prostý na pohled, byl ve skutečnosti explozivním cvičením obrovské biomechanické složitosti. Pohyb začínal zvednutím sekery nad hlavu, což vyžadovalo úplné natažení paží a ramen. Následně se trup s rychlostí a silou předklonil a přenesl energii nahromaděnou v ramenou a středu těla do čepele sekery. Boky se napřímily, nohy se zpevnily a břišní svaly se prudce stáhly, aby stabilizovali páteř v okamžiku nárazu. Byl to pohyb, který zapojil prakticky všechny svaly těla ve zlomku sekundy, opakovaný desítky nebo stovkykrát, dokud nebylo potřebné dřevo připraveno. A kromě všech těchto činností, které vyžadovaly úsilí a pohyb, bylo v životě středověkého rolníka něco stejně vypovídajícího. Způsob, jakým odpočíval. Protože pokud práce budovala sílu, odpočinek zachovával mobilitu. A mobilita byla klíčem, který udržoval celý systém v chodu. V domě středověkého rolníka byl nábytek extrémně vzácný. Jednoduchý stůl, možná 1 nebo 2 nízké lavice, truhla na uložení věcí a slamník, který sloužil jako lůžko. Neexistovaly žádné pohovky, žádná křesla, žádné polstrované židle s ergonomickým opěradlem. Lavice, pokud existovaly, byly rustikální dřevěné kusy s výškou výrazně nižší, než má moderní židle. Archeologické záznamy a studie naznačují, že středověká sedadla nižších vrstev byla vysoká mezi 25 a 30 cm na rozdíl od 45 cm standardní moderní židle. Tento rozdíl se může zdát malý, ale jeho biomechanické důsledky byly významné. Aby se člověk mohl posadit na tak nízké sedadlo a opakovaně z něj vstát, byl nutný značný stupeň flexe v kolenou a bocích a také dostatečná síla v nohách k udržení a kontrole pohybu. Každý akt usednutí a vstávání byl tedy variací na dřep, která udržovala klouby pohyblivé a svaly nohou aktivní. Většina odpočinku se však neodehrávala na lavicích. Odehrávala se na zemi. Nejpřirozenější a nejčastější odpočinkovou polohou pro rolníka, jeho rodinu a vlastně pro většinu předindustriálního lidstva byl hluboký dřep. Tato pozice, která se dnes vyučuje v lekcích mobility a jógy jako nápravné cvičení, byla pro ně standardní polohou v klidu. Po dlouhém pracovním dni, místo aby se svalil do křesla, rolník jednoduše spustil tělo, dokud se boky nedostaly pod úroveň kolen a paty nezůstaly pevně na zemi. V této poloze byla váha těla nesena především kosterní strukturou nohou, což umožňovalo svalům zad a trupu téměř úplně relaxovat. Boky se otevřely v rozsahu flexe, který udržoval měkké tkáně kolem kloubu protažené a zdravé. Kotníky se hluboce ohnuly, čímž byla zachována dorsiflexe, která je nezbytná pro bezpečnou chůzi, běh a dřep. A bederní páteř, místo aby byla stlačena jako při sezení na židli, byla jemně protahována, což uvolňovalo tlak na meziobratlové ploténky. Je důležité si uvědomit, že se nejedná o zvláštnost středověkého evropského rolníka. Poloha v dřepu jako pozice pro odpočinek i práci byla a stále je univerzální v předindustriálních společnostech a ve velké části nezápadního světa. V mnoha oblastech Asie, Afriky, Latinské Ameriky a Oceánie miliony lidí denně využívají tuto polohu k vaření, společenskému kontaktu, jídlu i práci.
Malé děti kdekoliv na světě tuto polohu zaujímají instinktivně při hraní, což silně naznačuje, že hluboký dřep je vrozená lidská poloha, motorický vzorec, který je zapsán v našem biologickém kódu od dob, kdy jsme se stali druhem. To, co se stalo v industrializovaném západním světě, bylo, že všudy přítomnost židle nás o tuto polohu připravila. Židle se svým vyvýšeným sedákem a opěradlem, které vybízí k pasivní relaxaci, odstranila potřebu dřepět. A s odstraněním potřeby odstranila i schopnost. Boky stuhly, kotníky ztratily rozsah, hluboké svaly středu těla zakrněly a páteř se stala zranitelnou. Uvnitř rolnického domu se tato neustálá interakce se zemí projevovala mnoha způsoby. Jídlo se často konzumovalo v sedě na zemi nebo na lavicích tak nízkých, že se téměř rovnaly zemi. Sezení s překříženýma nohama, turecký set, pozice, která vyžaduje vnější rotaci kyčlí a aktivaci břišních svalů k udržení vzpřímené páteře, bylo každodenní polohou. Spánek probíhal na pevných površích, obvykle na pytli naplněném slámou, položeném přímo na hliněné podlaze. Tento tvrdý povrch, na rozdíl od toho, co by se dalo očekávat, nebyl nutně škodlivý pro páteř. Naopak, pevný povrch povzbuzuje páteř k nalezení jejího přirozeného vyrovnání, aniž by se propadala do asymetrických poloh, jako se to děje na příliš měkkých matracích. Navíc absence vyvýšené postele znamenala, že každé ráno musel rolník vstát ze země, což byl akt, který sám o sobě vyžadoval sílu v nohách, mobilitu v bocích a aktivaci středu těla. A každý večer si musel znovu lehnout, přičemž kontroloval sestup k zemi. Tyto zdánlivě banální pohyby představovaly každodenní funkční trénink, který udržoval tělo připravené na nároky života. Rolnické ženy si v tomto příběhu o fyzické odolnosti zaslouží samostatnou kapitolu. Kromě účasti na zemědělských činnostech, zejména v kritických obdobích setí a sklizně, byly zodpovědné za řadu domácích úkolů, které vyžadovaly neustálé fyzické úsilí. Předení vlny a lnu bylo jedním z nejdůležitějších. Pomocí ručních vřeten a později kolovratů ženy vyráběly nit, která se měnila v látku pro rodinné oblečení. Tato práce vyžadovala jemnou motorickou koordinaci, vytrvalost v pažích a prstech a hodiny soustředěné pozornosti. Tkaní bylo dalším úkolem vyžadujícím fyzické úsilí, zahrnujícím opakovanou manipulaci s tkalcovským stavem a udržování adekvátního postoje po dlouhou dobu. Praní prádla, prováděné ručně v řekách nebo korytech, byla vyčerpávající práce, která zahrnovala drhnutí, ždímání a nošení nasáklých látek. A péče o domácí zvířata, od krmení slepic a prasat až po dojení krav, přidávala další vrstvy fyzického úsilí k již tak prací naplněnému dni. Historické záznamy nám říkají, že karolínské zákonodárství, předpisy z dob Karla Velikého, podrobně popisovalo očekávání ohledně ženské práce na feudálních statcích. Ženy měly vyrábět len, vlnu, barviva a další materiály. Tato práce nebyla volitelná, byla to formální povinnost. A aby ji splnili, potřebovaly ženy těla stejně odolná jako muži. Byl tu ještě další relevantní aspekt. Sociální složka práce. Feudální systém organizoval mnoho zemědělských činností kooperativně. Orba, sklizeň a mlácení se často prováděly ve skupinách, přičemž rodiny pracovaly bok po boku. Tato komunitní povaha znamenala, že pohyby probíhaly v sociálním kontextu s pracovními písněmi a kolektivním rytmem, který se v průběhu dne měnil. Dožínkové slavnosti zahrnovaly tance a oslavy, které byly samy o sobě intenzivně fyzické a vyžadovaly kardiovaskulární vytrvalost a sílu v nohách. A tak se kousek po kousku obraz doplňuje. Každodenní chůze po nerovném terénu s volnými chodidly a bez omezující obuvy budovala silná chodidla, pohyblivé kotníky a solidní posturální základnu. Práce s rudimentárními nástroji, které vyžadovaly zapojení celého těla, tvarovala funkční, vyvážené a integrované svalstvo.
Sezónní variace zemědělských činností vytvářela přirozenou periodizaci, která předcházela zraněním z opakovaného namáhání a rozvíjela všechny svalové skupiny. Odpočinek v polohách v dřepu a na zemi udržoval mobilitu boků, kotníků a bederní páteře. Domácí život s nízkým nábytkem a pevnými povrchy tyto pohybové vzorce posiloval. A naprostá absence moderního pohodlí, absence ergonomických židlí, pěnových matrací, bot s odpružením a motorových vozidel nutila tělo zůstat aktivní, silné a pružné jako základní podmínku existence. Výsledkem toho všeho bylo něco, co můžeme nazvat přirozeným svalovým brněním. Nikoli kovové brnění jako u rytířů, ale brnění z živé tkáně, které obepínalo páteř a chránilo ji zevnitř ven. Hluboké břišní svaly, vrstvy zádových svalů, šikmé, svaly multifidy, vzpřimovače páteře, bránice a svaly pánevního dna tvořily ochranný válec kolem obratlů. Když jsou tyto svaly silné a fungují v harmonii, stabilizují páteř tak efektivně, že meziobratlové ploténky, vazy a fasetové klouby nejsou vystaveny nadměrnému stresu. Páteř se může volně pohybovat všemi směry, ohýbat se, natahovat a otáčet, aniž by byla přetížena jakákoliv jednotlivá struktura. Toto brnění nebylo budováno sériemi sedulehů na podložce v posilovně. Bylo budováno životem. Pokaždé, když rolník tlačil pluh, hluboké svaly se aktivovaly k stabilizaci páteře proti odporu půdy. Pokaždé, když švihl kosou, šikmé svaly a rotátory se stáhly, aby kontrolovali torzy. Pokaždé, když zvedl pytel zrna, veškeré svalstvo trupu se koordinovalo k ochraně obratlů. Pokaždé, když dřepl k odpočinku, svaly kyčlí a kotníků udržovali rozsah pohybu potřebný k tomu, aby byl dřep možný a pohodlný. A pokaždé, když kráčel bos po nerovném terénu, jeho chodidla posílala mozku informace potřebné k udržení celého tohoto systému v kalibrovaném a funkčním stavu. Síla rolníka tedy nebyla silou z posiloven nebo atletických soutěží. Byla to síla přežití. Byla to síla, která neměla líbivý tvar, která se neprojevovala definovanými a objemnými svaly, ale která udržovala tělo schopné pracovat 14 hodin na slunci, nosit těžká břemena kilometry v členitém terénu, dřepnout a vstát 100krát za den a dělat to všechno den po dni, rok po roku, desetiletí po desetiletí, aniž by se rozvinuly chronické bolesti, které dnes postihují většinu dospělé populace průmyslových zemí. A zde se ohnisko příběhu mění, protože pochopit, jak si rolník budoval své tělo, je jen polovina otázky. Druhá polovina, možná naléhavější, je pochopit, jak jsme my zničili to své. Průmyslová revoluce, která začala v druhé polovině 18. století a zrychlila v 19. století, radikálně změnila vztah člověka k pohybu. Továrny nahradily pole, stroje nahradily ruční nástroje. Pracovníci, kteří se dříve volně pohybovali pod širým nebem v nekonečné rozmanitosti poloh a pohybů, začali stát nehybně před stroji a opakovat stejné gesto ve stejné pozici 10, 12 nebo 14 hodin denně. Židle, která pro středověkého rolníka byla vzácným a téměř zbytečným předmětem, se stala všudy přítomnou. Židle v továrnách, židle v kancelářích, židle v dopravě, židle v domácnostech. Moderní člověk sedí při práci, sedí při jídle, sedí při přesunu a sedí při zábavě. Průměrně stráví dospělý v průmyslové zemi 7 až 10 hodin denně v sedě. Některé studie uvádějí ještě vyšší čísla a zde si biologie vybírá svou daň. Lidské tělo nebylo navrženo pro dlouhodobou nehybnost. Bylo navrženo během milionů let evoluce k pohybu. Když zůstáváme hodiny sedět na židli, spouští se kaskáda negativních biomechanických událostí. Ohýbače kyčlí, flexory, které jsou v sedě ve zkráceném stavu, postupně ztrácejí pružnost a stávají se chronicky napjatými. Toto zkrácení táhne pánev dopředu, čímž vytváří přední náklon, anterior tilt, který zvyšuje zakřivení bederní páteře a stlačuje meziobratlové ploténky. Hýžďové svaly, které jsou primárními motory kyčlí a hlavními stabilizátory pánve,
zůstávají v sedě neaktivní a časem ochabují a ztrácejí schopnost se adekvátně aktivovat. Tento fenomén, který fyzioterapeuti někdy nazývají hýžďová amnézie, znamená, že když se člověk konečně zvedne a pokusí se jít, dřepnout nebo něco zvednout, hýždě nedělají svou práci a bederní páteř je nucena to kompenzovat a absorbovat zátěž, pro kterou nebyla navržena. Hluboké břišní svaly, které byly v aktivním životě rolníka neustále zapojeny, se deaktivují, když se opíráme o opěradlo židle. Páteř ztrácí své svalové brnění a zůstává obnažená. A chodidla, uvězněná v botách a opřená o ploché a jednotvárné povrchy, ztrácejí svou senzorickou a stabilizační funkci. To je mechanismus, který produkuje to, co stovky milionů lidí zažívají jako bolest zad. Není to nemoc. Ve většině případů to není identifikovatelné strukturální poškození. Je to důsledek ztráty funkce. Je to výsledek těla, které bylo navrženo k pohybu všemi směry, ve všech rozsazích, na všech terénech a které bylo uzavřeno do fixní pozice, na židli, v botě, v kanceláři, v autě. Moderní bolest zad není v konečném důsledku problémem zad. Je to problém chodidel, která ztratila svou citlivost. Je to problém kotníků, které ztratily svou pružnost. Je to problém boků, které ztratily svou mobilitu. Je to problém hýždí, které ztratily svou sílu. Je to problém břicha, které ztratilo svou stabilizační funkci. Když všechny tyto články řetězce selžou, bederní páteř zůstane sama, bez ochrany a zoufale se snaží kompenzovat nedostatky celého zbytku těla. A nakonec protestuje. Protestuje formou bolesti. Studie prováděné na populacích, které stále žijí v podmínkách podobných středověkým rolníkům, tradiční zemědělské komunity v Africe, Asii a Jižní Americe, tuto analýzu potvrzují. U těchto populací je výskyt chronické bolesti beder výrazně nižší než v průmyslových zemích. Osteoartróza kyčle, stav přímo související se ztrátou kloubní mobility, je drasticky méně častá. A funkční kapacita starších lidí v těchto komunitách, jejich schopnost dřepnout, vstát, chodit a nosit břemena, zůstává pozoruhodně zachována až do vysokého věku. Středověký rolník nám tedy nabízí zrcadlo. Nikoli zrcadlo, které nám ukazuje, jak máme žít, protože jeho život byl poznamenán chudobou, vykořisťováním, hladem a krátkou nadějí do žití. Ale zrcadlo, které nám ukazuje, co se stane, když je lidské tělo používáno způsobem, pro který bylo navrženo. Tento muž neměl znalosti o biomechanice, nevěděl, co je to meziobratlová ploténka, neznal funkci multifidů. Ale jeho tělo fungovalo s efektivitou, kterou většina z nás ztratila. Nikoli proto, že by byl geneticky nadřazený, ale proto, že svět, ve kterém žil, mu nenabízel možnost být slabý. Potřeba byla jeho trenérem. Přežití bylo jeho motivací a chudoba byla ironicky architektem jeho odolnosti. Když se podíváme na moderní dobu, uvědomíme si, že stojíme před pozoruhodným paradoxem. Máme přístup k takovému množství znalostí o lidském těle, které by bylo pro kohokoliv ve středověku nepředstavitelné. Máme posilovny vybavené sofistikovanými stroji, máme aplikace, které monitorují každý krok a každý tlukot srdce. Máme doplňky stravy formulované v laboratořích, máme fyzioterapeuty a trenéry s lety specializovaného vzdělání. A přesto je bolest zad jednou z hlavních zdravotních stížností v industrializovaném světě. Jsme nejinformovanější civilizací v dějinách o tom, jak pečovat o tělo, a zároveň nejvíce postiženou dysfunkcemi, které plynou z prostého faktu, že ho nepoužíváme. Ale je tu něco, co se z tohoto středověkého zrcadla můžeme naučit. Nemusíme se vzdávat moderního pohodlí, ani se vracet k orbě polí s rudimentárními nástroji. Můžeme však do svých životů znovu zavést pohybové vzorce, které modernita odstranila. Můžeme více chodit po rozmanitém terénu v obuvi, která umožní našim chodidlům fungovat. Můžeme praktikovat hluboký dřep, i kdyby jen na několik minut denně, abychom zachovali mobilitu boků a kotníků. Můžeme trávit čas na zemi, sedat si, vstávat, měnit polohy a připomínat tělu, že je schopno mnohem víc, než jen setrvávat na židli.
Můžeme obměňovat své fyzické aktivity v průběhu týdnů a sezón, místo abychom monotónně opakovali stejný trénink. A můžeme především pamatovat na to, že pohyb není doplňkem života, něčím, co vmáčkneme do 1 hodiny dne mezi schůzky, ale nejzákladnějším prvkem naší biologie. Základní podmínkou proto, aby lidské tělo fungovalo tak, jak bylo navrženo. Příběh středověkého rolníka nám ukazuje, že sílu není třeba hledat. Ona vzniká přirozeně, když je tělo vyzýváno rozmanitým, neustálým a integrovaným způsobem. Mobilitu není třeba se znovu učit ve specializovaných kurzech. Ona se zachovává, když nám prostředí nedovolí ji ztratit. A bolest není nevyhnutelností stárnutí nebo genetiky. Je ve většině případů cenou, kterou platíme za pohodlí, které nás znehybnilo. Rolník nikdy nežádal o to, aby měl silné tělo. Prostě neměl na výběr. My tu volbu máme. A to je možná zároveň naše největší výhoda i naše největší výzva. Jejich síla byla vedlejším produktem bídy. Naše bolest je cenou za pohodlí. Rozdíl je v tom, že my, na rozdíl od nich, si můžeme vybrat, jak chceme žít. A tato volba, toto vědomí, že lidské tělo musí být používáno, aby fungovalo, je možná tou nejcennější lekcí, kterou nám cesta staletími zpět v čase může nabídnout. A když už mluvíme o cestách časem, pokud toto vyprávění vzbudilo vaši zvědavost a přimělo vás přemýšlet o vlastním těle jiným způsobem, zvažte odběr tohoto kanálu. Každý odběr a každý like nám pomáhají pokračovat v přinášení dokumentárních pátrání, jako je toto, kdy se noříme do historie, abychom našli odpovědi, které jsou stále relevantní pro současnost. Napište nám do komentářů, co vás při sledování tohoto dokumentu napadlo, podělte se o své zkušenosti nebo navrhněte témata, která byste chtěli vidět prozkoumaná v budoucích epizodách. Historie nás má hodně co naučit a společně můžeme v této cestě pokračovat. Děkujeme, že jste nás doprovodili až sem.